Divadelní hrou Čtyři dohody, inspirovanou knihou Moudrosti starých Toltéků Dona Miguela Ruize, hraje Jaroslav Dušek už 10 let. Pochází učení Čtyř dohod opravdu od Toltéků? Nebyli Toltékové spíš bojovníci než filozofové? A je to náhoda, že většina aktivit oprašujících duchovní život a kritizujících konzumní způsob života stojí zájemce nakonec dost peněz? Herec, improvizátor a aktér divadelních Čtyř dohod Jaroslav Dušek, dobrý den. Dobrý den. Vy už 10 let hrajete Čtyři dohody. Zajímal jste se někdy o to, jestli skutečně ty legendární Čtyři dohody pocházejí od starých Toltéků? Jestli jsou na to nějaké dochované prameny? Tak já jsem se o to nějak zvlášť nezajímal, protože jsem zaslechl, že třeba Toltéci neexistovali, nebo že si to vymyslel Ruiz, možná si to vymyslel i Viktor Sanchez, i Carlos Castaneda. Možná je to spiknutí několika spisovatelů, kteří si vymysleli legendární Toltéky. Ale vedle toho máte třeba Toltéky jako kmen v Atlantidě, popsané jako takový bojovníky. To slovo se používá, když přijedete do Mexika a půjdete do Mexico City, do muzea civilizace, tak najdete oddělení Toltéků. To tam je, tam jsou sochy toltécké, tam je oddělení Olméků, Májů, mezi tím je oddělení Toltéků, tak jsem předpokládal, že teda asi existovali. A pak, když jsme byli v Teotihuacánu na návštěvě se skupinou 20 lidí, s Míšou Petersen, tak se o nás starali Toltéci. Oni si říkali Toltéci, hlásili se k toltécké tradici. Ricardo, řečený Gorila, a jeho bratr Canela. Tam o nás pečovali, viděli jsme i děti, celé rodiny, všichni říkali, že jsou toltécké rodiny. No tak nějak jsme uvěřili, že asi existují. Ono se toho po Toltécích opravdu hodně nedochovalo. Vědci dokonce skutečně zvažují, jestli to byla opravdová samostatná kultura, anebo jestli to spíš byl jen mýtus vytvořený Aztéky, kteří je považovali za naprosto dokonalý národ. To, co se ale dochovalo, to, o čem mluvíte vy a co vlastně je posuzováno. Můžu tam tak jenom hupsnout, ještě mám do toho. On ten Miguel Ruiz to popisuje jinak. On říká, že Tolték je stav ducha. Mm-hmm. On to vůbec popisuje jako nějakou rasu, národnost nebo něco, nějaký kmen, který by existoval. On označení Toltek používá jako určitý stav ducha, stav vědomí, harmonického vědomí, a to je pro něj to toltéctví. Takže to je zase ještě trochu jinam posunutý pojetí. To, co se vlastně po nich dochovalo, nebo respektive to, co je jim přisuzováno, i z toho, co vy jste spodobňoval, co jste připomínal ty sochy, tak ono to spíš svědčí o tom, že byli bojovníci než filozofové. To nevím, ty sochy moc dochovaly se válečnické obrazy, reliefy z bojovníky, jsou na nich ale třeba orlové, jsou na nich jaguáři, požírající lidská srdce, taky hlavním rysem to jsou symboly, kultury. Víte, to je velký nepochopení. To je právě nepochopení mysli, která činí zkratku. Jo? To jsou symboly, to jsou alchymistické symboly. V alchymii je symbol orla, který požírá hada. To je na mexický vlajce. A to je ten rozdíl, který nastal po tom toltéckým pojetí, o kterém píše docela podrobně Viktor Sanchez. Viktor Sanchez to velmi podrobně vysvětluje, že Toltéci byli mistři harmonie a sjednocení duality, používali ten termín trinitářská dualita, to znamená dualita, která vždycky vychází z jednoho bodu a je si vědoma toho původního jednoho bodu. Proto tím hlavním symbolem je opeřený had, Quetzalcoatl. A ten had je opeřený, to je had, který létá, a on sjednocuje obě kvality v sobě. A Aztéci, tak jak to popisuje Sanchez, kteří, dejme tomu, poklesli už do toho bojovného nebo bojového systému, museli mít orla, který požírá hada. To znamená, tam už muselo dojít jakoby k té agresi nebo k tomu spojení, k tomu útoku, k tomu požrání, aby se sjednotili. On říká, že Toltéci ještě ovládali to sjednocení právě harmonickým způsobem, nebojovným. Samozřejmě každý si o tom může myslet, co chce, jenom vždycky bych rád připomněl, když někdo studuje třeba dějiny mučení, takže v Evropě, v Anglii, myslím, že v 16. století byl oficiální trest vyrvání srdce zaživa. Jo, ten člověk byl přibit na dřevěnou desku, byla mu rozříznutá hruď a bylo mu vyrváno srdce. To byl anglický trest. Tak je jenom potřeba vždycky trošičku vědět, když se lidi do toho, jako oni se rádi do toho pouštějí, jo, že ti Aztéci a Májové a viděli film nějaký, který, kde tvůrce poněkud jaksi pomateným způsobem to stvárnil, tak hodně tomu lidi věří. Film Apokalypto? No, kde prostě se jaksi akcentuje třeba tato rovina. Ale já to zkusím, pane Dušku, ještě přece jen malinko to k tomu vrátit.
protože, a to asi vzpomenout nelze, hlavním rysem toltécké, no. Ale tedy je pravda, že hlavně až potom té aztécké, která na to navazovala, hlavním rysem jejich náboženské spirituality byly hromadné lidské oběti. To je to, o čem jste i vy říkal, to věrování srdce zažívá, to skutečně vám nevím. Bylo v té době. Já se chtěla zeptat na to, jak vám do toho zapadá, třeba už jen ta první dohoda, neubližujte slovem, když se takto mordovali. Ona mě právě do toho vůbec nezapadá, mm-hmm. protože tímhle tou rovinou já se nezabývám. Rozumíte? Problém, základní toltecký problém je v tom, nebo ta základní otázka je, zda věříte tomu, že se pohybujete v nějakém objektivním světě, anebo zda uvěříte tomu, že ten svět tvoříte. V momentě, kdy se postavíte do toltecké pozice, to znamená, že tvoříte ten svět, tak vytvoříte ten svět tak, jak ho tvoříte vy. A v tu chvíli zjistíte, že snaha tvořit vám ho nějakými jakoby argumenty nebo jakoby průzkumy vás vlastně nezajímá. Mě to nezajímá, jako to je, kdybych se zabýval tím, že křesťané povraždili kolik indiánů a začal bych jakoby říkat, že to se týká křesťanství, toho základního učení křesťanského, se to asi netýká, že jo. A pro mě se základního tolteckého učení tohle to netýká. To je jako kdybych jako stotožnil Ježíše Krista a křižácké války. Ono je to asi jedno, no. I z hlediska toho, co ta kniha nese. Mě jenom jsem se spíš snažila v tom najít nějakou jakoby opravdovost, že když se to vlastně vztahuje k tomu starému učení Toltéku, tak mě zajímalo, jestli v tom je nějaký ten pevný základ. Skutečně jenom spíš je to otázka toho hledání. Ne, ten pevný základ je zcela pevný, ten je daný. Myslím ten historický. Starý, ale Daniel, historie je velkou iluzí. Jsou často objeveny překvapivé objevy, které byly považovány za absolutní nesmysl z hlediska historie. Existuje kniha, která prokazuje, že Číňani pluli na svých lodích dávno před Kristofem Kolumbem. Existují staré mapy námořní, které jsou záhadné, kde jsou zobrazena území, která v té době neměla být známa. Tu knihu napsal kapitán ponorky, který putoval po celé planetě a narážel všude na stopy po Číňanech. Nerozuměl tomu. Čínský nějaký slepice, nějaký artefakty z Číny. Všude, kam přijel. On se o to začal zajímat a zjistil, že Číňani byli vynikající mořeplavci, že byli schopni obeplouvat zeměkouli, uměli plout teda jenom po větru, měli obrovské lodě. Podle toho jeho pojetí. A tenhle ten člověk tuto teorii začal tvrdit. Všichni se mu smáli, se mu vysmívali, že to je úplná hloupost, že to je naprostý nesmysl. A on proto našel důkazy. Našel několik nezničených důkazů a jeho dcera pokračuje dál v tom průzkumu, ta kniha vyšla česky. Je to ohromující kniha. Je to něco, co když čtete, tak si řeknete, no tak co si mám teďka myslet o historii. Jak je to s Kristofem Kolumbem a s objevením Ameriky, když tam ty Číňani byli dávno předtím a Kristof plul podle jejich map, který měl Jindřich Mořeplavec. Jo? Jak to vlastně s historií? Historie je něco, o co my se rádi opíráme, ale třeba právě to toltécké pojetí je přesně to pojetí, který se o toto neopře, protože jakoby, o co se opíráte? O to, že vám někdo něco tvrdí, protože to bylo někde napsáno, ten někdo to říká. Doteď vám nikdo nevysvětlí přesně jak a kdy vznikly pyramidy egyptské. Nevíte to, neví se to, hádají se o to. Jsou odborníci, kteří tvrdí úplně jinou dataci. Ti jiní odborníci říkají, že jsou to nesmysly. To znamená, historie je velmi pružná, to je velmi pružné pole působnosti. Je tedy možné to, že čtyři dohody nejsou jakoby tím opravdovým starým učením Toltéku, ale že je to tedy New Age spiritualitou, něco, co třeba si přinesli otec Ruiz se svým synem v podobě toho nahuálského předávání. Ale mě to je úplně jedno. Já se jenom směju k tomu, že já si tyhle otázky vůbec nekladu, protože mě nezajímají. Toltecké učení je učení, které se týká přítomnosti. Toho být přítomen. Učíte se být přítomná v tom prostoru, ve kterým jste a tvoříte ten prostor. Ve chvíli, kdy se jaksi necháte stáhnout do pole nějakých myšlenkových konstruktů, představ o minulosti, tvrzení, jak to vytřeze víte, že historii vždycky psali vítězové, to tak snad se asi ví. Ví se, že panovníci cenzurovali dobové kroniky, Karel IV. Cenzuroval dobové kroniky. Do dneška nevíte, kdo byl architekt Karlštejna kvůli tomu, to se neví. A jak to? Taková věc, to je přece podivný, ne? A to, co my dostáváme jako zprávu o historii, jsou prostě zprávy vítězů. Představte si, až za 200 let bude někdo rekonstruovat naši dnešní dobu, třeba tím, že bude mít časopisy Blesk a Rytmus, nebo já nevím jaký. A teď bude tohleto číst a bude z toho jako rekonstruovat, jak my jsme tady dneska žili, protože to vychází v největších nákladech a nejvíce to uchová, zřejmě. Jo. A bylo to v každé domácnosti.
všude se to najde. Takže to asi byla pravda, jak ty lidi žili. Rozumíte tomu? Představa, že my se opíráme o nějaký jako dochovaný věty. Představte si, že by tu druhou světovou válku vyhráli Němci. Jak by asi vypadaly dějiny, kdo by byl hrdina a kdo by byl ten nehrdina. Jinak by se to prostě sepsalo. Bylo by to úplně jiný. Proto mě tolik nezajímá historie tohoto typu. Já jsem si o tom četl spoustu věcí. A jediný, k čemu jsem dospěl, je, že se můžu řídit tím, co rezonuje se mnou, se srdcem, jako s vnitřní bytostí. Já všechny intelektuální konstrukty o vzniku planety a o všech lemuriích a zemích Mu a Atlantidách jsou velmi krásný. Rozumíte, to se za chvilku můžeme bavit o Atlantidě, když se tady začneme bavit o tom, jak to bylo teda s Toltékama a odkud pramení Toltéci. Jsou stanovený do Atlantidy jako nějaká určitá vrstva. Co o tom chceme říkat? Víme o tom něco? Nějaké nevíme. Nějaké mezoamerické kmeny, že tam mělo jako malinko něco jiného. Ale už Aztéci nechápali, jak postavili Toltéci Teotihuacán. Aztéci řekli, že to postavili obři, protože oni sami už si to nedovedli představit. Rozumíte, tam muselo dojít k ohromnému posunu ve stavu vědomí. Je to stejné, jako když otevřete hebrejštinu, starou aramejštinu, sanskrt a díváte se na ty staré civilizace, které zřejmě žili v úplně jiným typu vědomí, než v jakým žijeme my. Staré jazyky vůbec netvořili duální systém způsobem, jakým my ho tvoříme. Nebojovali způsobem, jakým my bojujeme. Je to úplně jiný typ tvoření. Prastarý prostě učení východní aramejský se týkalo neustálého zrozování počátku existence každým nádechem. Pro nás těžko představitelná aktivita nebo vůbec jako myšlenkový koncept. Neznali prostor objektivní oddělený od jedince. To jsou úplně jiný myšlenkový koncepty, který zřejmě souvisí s těma toltéckýma. Já když se dívám na Annick de Suzenel třeba a její knížku Symbolismus lidského těla, když se dívám na Neila Douglase Klotze a na jeho knihy o aramejštině, o aramejském pojetí, aramejský očenáš, skryté evangelium, meditace o genezi, když koukám do těchto textů, tak vidím souvislost s tím tolteckým učením, který znám od Viktora Sancheze, Dona Miguela Ruize a trochu od Carlose Castanedy a potom od nějakých těch dalších autorů, jejichž jména v tuhle chvíli si nevybavím. To znamená, že pro mě to tvoří určitý způsob nebo instrument pro to, jak být teď a tady. Pro mě to není předmět bádání archeologického, historického zkoumání, protože jsem si všiml, že o těch prastarých stavbách, které tam stojí, jsou to prostě pyramidy, velké stavby v Peru, ať jsou to kdekoliv, stejně vám o tom každý řekne něco jiného. Vy se tam začnete bavit o tom, co to je to Machu Picchu, a oni vám řeknou ti průvodci, to nikdo neví. To nikdo neví. A teď najednou předtím stojíte a říkáte si, aha, ale není problém, aby vám začal někdo něco tvrdit, že jo? Co to bylo, jak to bylo. A já už jsem četl tolik teorií o všech těch jako světech a vznicích a mimozemských rasách, které tady tvoří s námi a tak dále, že jsem se prostě jaksi odebral do prostoru svého srdce a z tohoto prostoru pozoruju v určitým jaksi vědomí práci harmonického nějakého tvoření. Pozoruju tento prostor. Ale méně mě na tom zajímají jakoby důkazy třeba z historie nebo doklady, co kdo objevil, tak našel, nenašel. Toltéky, takže to není nějaké moje pole, jistě by si tady vám nějaký odborník vám to pěkně řekl.